fire. Takže čo čo je, zdraví vás Majce, GeekyPrcz a vás vítám u našeho dalšího videa. A jak vidíte, tak je další opět video z Mafia 2 a již je to, pokud se nemýlím, 8. díl, nebo 9. 8. mám dojem. A máme tu kapitolu 9, jak jste viděli před... jak jste viděli prostě v minulé epizodě na konci. A je to, ta mise se jmenuje Drsňák a Účetní. Pokud vím, protože drsňák a učení by byla docela kravina. Nevadí, dáme se do hraní. OK, takže jo, takže já se tady povypínám, pozasínám. Zvoní na telefon. A vůbec netuším, kdo ho mám. Tady dobrý. Tak, to jsme zvládli, zvedli jsme telefon. Halo. Drugu. Jdi do restaurace Malta. Za Edím. OK, takže jdeme za Edím. Jdeme. Tohle je poslední varování. Otevřete ty zatracený dveře. Zaškoze. Hej chlapi, co se děje? Tohle se tě netýká, frajere. Zmiz! Víme, že tam jste. Nic, ale já bych ho zabil. Co to je? Policie, otevřete. Zrvu. No jasně, pane otázek a zabijete ho, ne? No, zapněte při nejmenším. Dobře, takže jestli jdeme pro auto a pojedeme. Zkouknu, jaký tady mám fára. To je rozbitý, to nechcem, to taky. No, tak já si teď kouknu jenom v rychlosti, jestli tady není nějaký dobrý. Oh, disgraciato. To je. A buznička, kámo. Oh, disgraciato. Ale já počkám až... No tak paničko, vypadněte z auta. Jo, paničko, vypadněte z auta. Prosím, neubližujte mi! Pomoc! Kde to je? Tam. No, tak to pojedu tudy. No, jasně, jí to říkám. Dobrý, možná tamto auto bylo lepší, ale to mi nějak nedělá problém. Vezmeme to zkratkou, ale pojedeme pořád rovně, takže to vlastně vezmeme zkratkou. A pojedeme pořád rovně, no. Jenom trošičku podničeme, i když už máme nový. Nebo ho rovnou převrátíme na střechu, že jo? Pohodička. No, tak ho rovnou můžeme zničit celý, že? Uhni. Tak, dobrý. Tak jsme se zajezdili a já bych to tady ukončil. Ne, to jsme samozřejmě vtípek. Musíme dojet tam. Já chci tohle to auto. Jsem trošičku poskrábal, ano, vím, jsem debil. Ale to mi nějak nedělá problém. Jste totiž lepší než tamto, pokud vím teda. Pokud si dobře pamatuju jeho výkon. Ano, je. Už to. Naznačuju kola. A já už to úplně vidím, jak teď zase uvidím nějaký dobrý, úplně libový fáro a vyměním ho za tohle. Ale to už se doufám nestane, protože ho nechci vyměnit jako své boty. Který mimochodem měl každý den. za ty stejné, ano, ne. Prostě to nebudeme řešit. A máme nějaký nový lidičky. Ahoj, ahoj. Nový lidičky, tím myslím, že se teď přestěhovali do toho městečka. A jsou tu prostě noví a chtějí, nevím co. To, no to je jedno, to nebudeme řešit, já bych se to ještě zamotal, ale dopadlo by to špatně, jak mě znáte, tak většinou dopadlo špatně. Takže já jsem volal se zpátky, nečekaně mi někdo zavolal a to jsem opravdu musel zvednout. Teď vlastně jde zatím Edim do toho baru, jak jsme byli před chvilkou v minulé epizodě, pokud vím. Takže na konci minulé epizody, nebo kousek od konce minulé epizody, jak jsme tam byli, takže tam jdeme znova.
A upřímně jsem pamatuju, co to je tohle to za misi. Ale samozřejmě... Zdravuj, Mary. Hej, Vito. Chci tě někomu představit. No tak si mě představ. Nes. Arrivederci. OK, takže... To musím otočit, je mi to jasný. Uně, dík. Tak jo, takže... počkej Nelku před Freddyho barem. Jo, už možná vím, co to je za misi, pokud si to dobře pamatuju. Dobrý, takže... Tady doprava... Tady doleva... Co jsem to dal shiftem? O, Libovka. Čau. Čau, kámo. Pro nás sleduju rychle jedoucí auto. Zaš srandu, ne, za mě. Rozumím. Libovka. Rukou auto. Neměl bych se moc přibližovat, Luka si mě nesmí všimnout. Tak jo. Ona najde na ten most? Jo, tady je vlastně to protisměru, jakoby by jela do protisměru. Ale tady myslím, že pojede, ne? Doleva na most. Pokud vím teda, pokud se to dobře pamatuju. Jo, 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 jede na most, je to dobrý. Na trouby. Haha. Jsou trouba. Ne, samozřejmě jsem chtěl říct, že jsem za trouba, jsem za trouba. OK, takže... Tady musíme jít nějak, aby se nás opravdu nevšimla. Bo, la, bo. Nevšiml. Nevšimla. No prostě, aby nás neviděl. Tak kam pak jdeš, Luko, do Riverside? Jo, tak to bude určitě holka. Si myslím teda. Co dělá, kámo? Aha. Doprava. Jo. Už vím, co to je za misi. Teda myslím, že vím, co to je za misi. Jo, jeď. Hodná. Tak jo. Dobrý. A tady doprava. Možná na bruského šrotiště. Asi ne. Ale tady je to nějak. Jo, už myslím, že vím. Už určitě vím. Ono to vlastně... Jo, dobrý, už vím. Jo, jen to jste už. Klementeho Jatka? No jasně, Eddie měla si pravdu. Fajn, musím se dovnitř dostat tak, aby si mě nikdo nevšiml. Tady to bylo. Jau. Kanál, tohle je možná cesta dovnitř. Tohle by se dalo urvat. Libovka. OK, takže... To je smrad. No ne, asi když jdeš kanálem, ty troubo. Dobrý, tady musíme takhle projít tiše, aby si nás nikdo nevšiml, samozřejmě. Kurva, ten pes bude dělat potíže. No. Hej, to jo, no, to jsem upřímně vážně zapomněl. Prostě tam je ten pes. To je blbý. To je hodně blbý. Ty doprava. A kurva. To je doleva, nebo? Jo, rovně. Fuh, spolil, kámo. Ne,
Jestli se Lukas stavil jenom pro pár stejků, tak někoho zabiju. To je ono. Bych zabíjel taky docela jako. Dobrý. Ale já musím. Pane bože, zavři hubu. Je tam snad někdo. Vidíš ty podvraťáku, nikdo tam není. Tak zavři hubu nebo půjdeš do sekany. Zasranej podvraťák. Do prdele, tady jsou. A mám tě ty vychrtlej buzerante. Zab ho! Jak se dostat tam? Tam. To asi tam to jde nám, myslím. Já tě zabiju, ty čokla. Počkej, já tě fakt sejmu. Jo, tudy, dobrý. Myslel jsem si to dobře. Ale to nevím, kudy. Tudy. Jo, dobrý, dobrý. Včera tady mají ty otevřené dveře, ty. Přeskočím samozřejmě. Dobrý, mě zabijou mý kolegové, to je dobrá zpráva. Dobrý, no. Zabítel, kreteni! Tak znovu, ne, to jsem nechtěl. Dobrý, tak. Z toho mi upřímně dělal vždycky potíž, ale... Co se tohle šmejda? Jde odprásknout, jde zabít. Půjde odprásknout, ale to já nechci. Já musím... Jo. Já musím takhle, dobrý. To musím jít tady, tudy. Dělej. Zajdi. Dobrý. Tebe zabiju. Tak jo. A zkusím to. Tudy myslíš? Tak co, přemýšlel jsi, že se na to vysereš? Jo, asi příští měsíc. A co pak budeš dělat? No říkal jsem si mo... Dělej. A do prdela. A už jsem tam skoro byl. Ach jo, ale už vím kudy, to je dobrý. To je dobrá zpráva, aspoň něco. Že tady můžu jít normálně. Ola, tam musím... No, tak se to nějak zvládnu, no. Tady musím jít takhle. Tak, tady se schovat, tady počkat, až on zajde. Jen si dávám jedno zasraný cigaro, tak si dej voraz. Jo, tohle už jsem slyšel, frajere. Můžu. Ne. Já jsem debil, fakt že jo. Tak to už je po mně, kámo. Hej, prosím, ať se mi někdo nevšimne. Dobrý, lebovka, a dělej. Tak co, přemýšlel jsi, že se na to vysereš? Jo, asi příští měsíc. To musím zavřít. A tady to musím nějak... Říkal jsem si možná, že bych šel dělat do Davy.
To zkusím takhle projít. Ale to nevím, jestli bude. Je možná jo. Ne, tady je zámek. Hej, vy dva, šichta vám skončila. Jak šichta skončila? Máš už jich nasráno, říkám, že pro dnešek končíte. Ale já ještě nedodělal ty stejky. Hele, nenuč mě říkat to ještě. Padla, vypadně. Dobře, to mě vyhovuje. Pravda, jdeme. Dělej, běž. Musím jít tam asi. Dělej. Tak jo, dobrý. Hned jsem tam. Ne, no, dobrý. Ach jo. Tam musí být nějaký jiný dveře, ty vole, ale kde? Ale fakt, už jsem tam skoro byl. Tohle jsem díl asi taky bude delší, parádička, pohodička. Nekecáš? Jen si dávám jedno zasraný cigaro, tak si dej voraz. Jo, tohle už jsem slyšel, frajere. Dělej, musím rychle. Tady ty dveře. Tak. Tady se musím takhle projít. Jo, asi příští měsíc. Tak, tady jim teď skončí šichta. Říkal jsem si možná, že bych šel dělat do Davy. Si děláš prda, kdo by tě sakra najal? Dělej. Ale kudy? Asi tam zkusím. Hezký prasátka. No, dobrý ty jo. Hej, vy dva, šichta vám skončila. Jak šichta skončila? Máš už jich nasráno, říkám, že pro dnešek končíte. Ale já ještě nedodělal ty stejky. Hele, nenuč mě říkat to ještě. Padla, vypadně. Dobře, to mě vyhovuje. Pravda, jdeme. No a zkusím ještě tam ty dveře, jestli třeba ten zámek nebude nějak rozbít, nebo něco takovýho. Nejde, dobrý, tak nic, no. Zkusit jsem to mohl. Zkusím jít tudy. Oni tady jsou, aha no, to je dobrý, jo, tady, jsou dveře. Hned jsem tam. Hej, počkat, ale tak to je docela. Tady to je hodně blbý, tyjo. To musí být někde tady. Ale kde? Může bych šel úplně blbě. To je kravina. To prostě musím projít nějak tudy.
Jo, dobrý. Oni tam byli v problému tam. Dobrý, tak to je v pohodě. Já jsem jen účetní. Neser mě ty brejlouné. Chceš skončit jako tady tvůj kámoš? No to jen se na něj podívej. Myslíš, že vydržíš víc než on? Až s tebou skončíme, tak tě šoupnem tady do mašiny a namelem na kaši. Teď jde jen o to, jestli budu tak hodnej, abych tě předtím kurva zabil. Hej, co to tak kurva smrdí? Fuj. Hej, někdo tam nejde. Hej, a kdo ty kurva seš? Pane bože, kapitál, prosím, přišel zachránit kámoše? Zavři kurva hubu, Luko. Hej, tebe znám. Ty seš ten pitomec, co tam táhl s tím kreténem Barbarem. Já myslím, že ještě hníješ v lochu. Co si kurva myslíš, že sem lezeš, debile? Posílá mě Falcone. Nemá rád malý hubený buzeranty, který chtějí jeho chlapi namlít dosekaný. Takže se zdal k Falconemu, jo? No, něco ti povím, pitomče. Kdybys věděl, co se u něj ve skutečnosti děje, pochopil bys, že bys to měl lepší v lapáku, ale na tom stejně nezáleží. Jo, tak to bude docela problém teď, ty. Všichni tady zabít a tak dále. Tak fajn, teď, jestli vyhrajete na stavu. To chci vědět. Ten chlap fakt vydrží pořádnej výprav. Tak pojď. Předtím jsi zdovoloval co, hajzlíku malej. O, oh, malej. Tak, ne! Sakru. To je fakt ale hajzl, kámo. Vydrží pořádnej výprask, co? Tak, a pojď. A pom. Ach jo. Chápi, postarejte se o něj. Tak tam ještě spadnu. No, tak jo, kde jsou? Kde jsou tady? Tak pojď! Udělali jste kurva velkou chybu, debilové. Ale zatraceně, tak sundej mě dolů, prosím. Máš to u nás. Poslal tě Eddie? Jo, všiml si, že mu chybí pár lidí na nástupu. Dobrý. Do prdele, chudák Franky, já to kurvu s liskou zabiju. Vince, zůstaň tady a nevylejzej, dokud si pro tebe nepřijdeme. Jasně, jen na mě nezapomeňte, chlapi, jo? Jdem na ně, ne? Sundáme, pak, neboj se. Oh, fuck. Pojď. Dobře mi to. A teď toho malýho zmrdá. Tak kde je teď, ale? Tam je? Malej buzerant si nasede do gatí. On je venku, ne? Nikde, nebo? Jo, jsou. Hádej, kdo je na řadě. Právě jsem jede s mouchačkama. A už se těšej, jak tě pověsí. Kde je? Kurva do prdela. Na, prosím tě, kde se to uložilo, mi řekni teď. No, aspoň že tady kámo. Ha, dobrý. Cajk. Udělali jste kurva velkou. Ale zatraceně, tak sundej mě dolů, prosím. Tak, libovka. Dík mi to, máš to u nás. Pohodička. Jo, všiml si, že mu chybí pár lidí na nástupu. Do prdele, chudák Franky, já to kurvu s liskou zabiju. Vince, zůstaň tady a nevylejzej, dokud si pro tebe nepřijdeme. Jasně, jen na mě nezapomeňte, chlapi, jo?
Lebovka. Nebudou tam. Má. Magnum to jistí. A teď jsem. Jdi do prdele, netrefil. Dobrý. Dobrý, a ten další je někde tady, ne? Ten další je tady. Oh fuck. Do hajzlu, do nohy. Dobře, teď toho malýho zmrdá. Tak. Tady vezmenu munici, tyvo. Munici, počkej chvíle. Ten malej buzerant si nasede do gáči. No, dobrý. Asi nemají ty hajzlové. Maj! Jo, jsou. Hádej, kdo je na řadě. Právě jsem jede spousta chlapů s bouchačkama. A už se těším. Do prdele, pozdě, už jsou tady. Tak jste ti svině! Drž hubu. Tak se to dělá. Jdu, ty vole! Kurva, dobrý střílek. Já vím, dík. Kde je? Otevřete vrátka, kuzlátka skurvený. Je tam. Čo, co mám jako dělat? Já mám zabít, jo, no, ale... Jak kurva, když... Do prdele. Tohle jen tak neotevře. Už vím. Použijem ten vozík. Ha! Člověk to chce vidět. Skurvený. Co to? Čurák. Myslíš, že je ta kurva chytrej? Myslíš, že ty seš kurva chytrej? Tak do toho! No ale čo, teď klid, jako počuješ si chvilenku a... Máš tam... Vozíček. Dej mi pokoj, ty zasraná svině, ne, počkej, ne, ne, počkej, aaa! Ty žádej, skurvy syn! Co? Cože? Než Luku na melu na sračky, hodlám se s ním trochu pobavit. Chceš se přidat? Díky za pozvání, ale... Asi se obejdu. Nemáš rád pohled na krev, co? Ne, dělá se mě zle, když vidím Luku. Jasné, tohle bude sranda. Nejdřív na něm vyzkouším elektrický obušek, o kterým je kota. Jo, Eddie chtěl, abych se o něho postaral osobně. No to se nestarej. Takhle to jen bude trvat o trochu díl. Ten skurvenec si nezaslouží zdechnout rychle. Nebudu se s tebou o tom hádat. Fajn, tak já jdu. Strašně smrdí, musím se někde umýt. Řekni Eddiemu, že o Luku se starat nemusí. Hej, Beansy, otevři dveře, už to skončilo. Ty? Ty ještě žiješ? Jo, a co jsi čekal? Hele, než půjdeme domů, nechceš mi píchnout tady s šípkovou růženkou? Puši. Víš, to není tak špatný nápad. On je nějaký hajzle, mám, nevím. No to je nádrače, nebudu řešit, ale... No, já jsem mu tohle z toho, proč bych si vzal jejich, teda moje. No, jasný, no, prostě vy víte, to, co jsem měl prostě předtím. Si to hned rozmrdám, ale tak... Why not? Co jak tam to má, já ani není, jak to koukám. Woo! To byl skok, tyjo. Úplně pro. Professional. To jo. Ukáž vám věc. Co, tyjo?
Tady doleva, čau kámo. Ča. Tum. Čiže můžu jít spod dálnice, no, mám jít spod dálnice. Aspoň ten kousek, víte co. Tak jo. Tady hned sjedu nebo až dál? Tady hned sjedu. No, tak to nevadí, oni. Dík ty vole. Hele, on se vdal. Hodně štěstí, zdraví. Pronásleduju rychle jedoucí auto. Si to užij. Potvrzuju. Nedrženeš. Dobrdele. No, teď už možná. No, tak no. Dávej si to, no. Tak no. Jo, počkej, já se tě najdu, kámo, a nejsem žádný retardovaný, vole. Tě asi rozbiju babičku. Ti zabiju kočku. To mi se připomíná, ale to, o to nebudu mluvit. Dobrý. Tak, tady pojedeme pořád rovně. Bysme to nějak zvládli. No tak ještě abysme odbočovali, že to máme jít, že? Možná tady teď nebudou fyzová. To bude něco horšího. Víš co, může být horší než fízlové ty vole. No to je jedno. A čau, čau. Co? A čau, čau. Co to bylo? Jste vypravili? No, no, opravili auto, tak nic. Takhle to vypadá jako obraný, tak jak tak. OK. Jedeme dál, nic nás nezastaví. Jo, to je tam velký, tak to je pohodička. Počkej, počkej. Co máš, asi si koupit oblečení. Hej, co děláš, asi si koupit oblečení, kámo. Co v base, že se pereš tak dobře? A to těž jo. No, jsem taky skoro mrtvý. Hej, jestli mě teď zabiješ. Logovka. Já se nemůžu už nic koupit, jako. No to dík. Ty vole, ne. A do prdala. Hlásím vraždu, podezřelý je ozbrojen. Promiň, já musel kam. Já totiž nechtěl pustit, víš co, tak jako jsem musel se nějak bránit, či... Drž hubu. Spama! Máš se sice, ale ta košela je lebová, tyjo, jsem vzal pro ní, co mě napadlo, víš co. Wow. Tak tady to zase budeme se otočit. Libově jsem tam zaparkoval. Dělej. Dělej! Yeah. Dobrý. Tak. Nechci. Dál. To už je další mise. A to už je další mise, takže... Já bych se tady rozloučil, další díl bude mise pokojová služba, jak vidíte. Vila Skaleta. A jo, to už je tohle, dobrý. Takže já bych se sám rozloučil, děkuju vám, že jste se na to video koukli, doufám, že se vám to líbilo, doufám, že vám nevadilo, že jsem trošičku failil, ale to už ke mně prostě patří, bez toho už to u mě asi moc nějak nepůjde, na to si bohužel asi budete muset zvyknout. No, dost kecání, já už bych to ukončil, pokud chcete být informovaní o dalších videích, o dalších challenges, o vlogách,
informaček a tak dále, tak dejte odběr neboli subscribe, napište když tak koment a like, pokud vám to líbilo. A já bych se vám rozloučil, děkuji, že jste na to video koukli a adios.